Dámy a pánové, je tu velká věc. Dneska 31.10.2024 nám do Microsoft Flight Simulatoru 2020 přidali něco neskutečného. To Airbus A380. Největší dopravní letadlo, který lítá. A my si ho každopádně půjdeme vyzkoušet do hry. Jdeme na to. Tak jdeme, pánové, jsme tady poprvé. Sedím v kokpitu Airbusu A380 od Fly-by-Wire. OK, asi začneme prohlídkou kokpitu. Takhle asi by nějak mělo vypadat kokpit Airbusu 380. Já jsem měl možnost se tam podívat jednou. Sice jsem tam nemohl dělat fotky, takže nemám žádnou fotku, ale asi tak nějak maně si vybavu, jak to tam vypadá. A jo, tohle asi může takhle být. Ještě tu máme klasický Fly-by-Wire tablet, to je i v A320neo. Koukám ale, že si tu zvýším jas, jelikož to je hodně tmavý. Tohle asi bude normálně jako v Airbusu. Tady ten tablet asi nefunguje podle... Je to asi možný, že tohle nefunguje, je to takový na okrasu. Nefunguje, koukám ani tady to, což asi jsou nějaký světla, to asi není úplně potřeba. Stopky fungují, což si myslím, že je paráda, to je hlavní. Tohle je asi maximální pohled, co tam můžete mít, nebo vypadá to tak, potom už to je not available. Tohle je zase úplně něco jiného než u klasických Airbusů, máte tu hodně tabletů. Tady třeba máte MCDU a teď tu jsou prostě nějaký tablety, takže jako to bude zajímavý. Ukáž. No jasně, s ním máme to jenom dva ty, takže to se ještě budu muset potom nastavit. Jasně, máme tu klapky, speedbreaky, jasně, to taky všechno funguje. Jako určitě některé tlačítka tady fungovat nebudou, jo, to jsem si jistý, to přece jenom fly-by-wire. To je u A320, tam tolik věcí nefunguje. Koukám ale, že nemůžu nic dělat s týkásem, tak doufám, že to mám normálně nastavený a že to bude i zaplý. Jako třeba nikdy jsem nepochopil, to mi schválně dejte vědět do komentářů, proč je tady to jinou prostě barvou, jako je to takový divný, ale vím, že to je normálně klasicky v reálu u A380, jo, takže pohoda. Horní panel se nám taky změnil, máme tu to hodně, jakože fakt to je tady to mnoho, ale zase nemůžeme upozornit cestující a stewardy na třeba take-off, landing a takhle, to je bohužel smůla, to mám pocit, že nejde ani u A320. ARSka fungují, tady ty tlačítka by měly všechny fungovat, fuel pumpy jasně, tohle koukám, že taky funguje, což je paráda, tohle taky funguje, to nevím, jestli funguje i u A320. Aha, tak asi tady máme místo no smoking, no mobile, OK. V tom případě, kde pak je no smoking, jako, nevím, no. Tak jo, to máme teda prohlídku tak nějak kokpitu, já se v tady tom systému hrabat nebudu, jelikož koukám na to první pohled a jsem úplně z toho zmatený, paf, já nevím, co tady vůbec máme jako dělat. Jasně, tady je flight plan, OK. No, budu muset si naštudovat nějaký ty lety, no, protože úplně si nevěřím hned na to naskočit a letět. Jako to třeba bylo, nebo bude, pro vás ještě nebylo, ale bude u 737 MAX od iFly. Jasně, parking brake taky funguje, no, jasně, můžeme si tu dát krásně židličku třeba tady. Mě zajímá, jestli funguje tady tácek, nebo ne. Jako tady na něco můžu klikat, jo, ale, jo, počkej, ne, to jsou jenom opěrky na nohy, ale koukám, že asi tácek asi nefunguje. A konečně tu můžeme otevřít dveře a konečně tu máme kabinu krásně. Jinak mám letadlo Emirates. Jo, to když se podíváme, tak máme krásně Emirates. Proto jsme taky v Dubaji. Ono vlastně Fly-by-Wire nemá žádnou airlinku v základu, to si musíte všechno stáhnout. Koukám, že to je takhle promakaný, že si tu můžete otevřít i dveře. OK, to už se přibližuje k iFly. Uvidíme, jestli tu budou hajzlíky nebo ne. Každopádně prosím zavři to. Yes, ne, zavři tak. OK, do horního patra, tam bude první třída, takže tam se půjdeme podívat až potom. Jasně, tady koukám, tady vůbec nevím, co, jestli tady mělo něco být, nebo to tady jen tak. Tady koukám, že máme nějakou business třídu, nebo co to je. Jako jsem rád, že tu je aspoň nějaká kabina. Ještě by ji mohli teda přidat do Airbus 320 a bylo by to taky dobrý. Okýnka tu máme, jasně. Můžeme koukám i ven, OK, to je taky paráda. Krásně na motory výhled. Já dám asi
kamery ze zhora, to bude asi lepší. Ale každopádně nemůžete tu stahovat rolety. Bohužel to není jako iFly, ještě to má daleko. Jasně, máme tu tablet, je to nějaký lagy. Máme tu nějaký tablet, který taky nefunguje. Byl by dobrý, aspoň kdyby tam nějaký obrázek byl, aby to nebylo takový suchý, ale co se dá dělat. Zajímalo by mě, jestli tady budou i generovaný ty sprchy. Tak, tady máme co? Tady máme možná Premium Economy, nebo možná jenom Economy. Tady koukám, že taky nemůžeme otevřít tady ty úložné prostory. Ani tu nevidíme čísla, kde tady to je, což je škoda. Já jsem zatěšil, že až poletím někde 380, tak si ještě tady kouknu do Fly-by-Wire a ujistím se, že kde sedím vlastně, abych měl jistotu. Jestli takhle vypadá třeba Premium Economy nebo Economy, nebo co to je v Airbusu 380 u Emirates, to nevím. Já teda viděl jenom videa z prvních tříd a nebo z biznisu. Koukám, že asi tady hajzlíky vygenerovaný úplně nebudou. Co se dá dělat, no, ale je to škoda, jako není to škoda, úplně to nepotřebuju, ale prostě iFly, iFly, no, tam už prostě to máte tak rozsáhlý, že na to navyknete, už to budete chtít v každém letadlu. Každopádně, pokud se nemýlím, tak tady by možná měly být sprchy, nebo sprchy jsou nahoře, já fakt nevím, já jsem tu jakoby nikdy neletěl, jenom jsem tady byl na prohlídce. To pak se skrývá za závěsem, co? No tak tady to koukám, vypadá fakt odfláknutě. No a tady koukám, asi máme první třídu, ne? To tak vypadá. Ne, tohle nebude první třída, tohle podle mě bude nějaký, já nevím, business něco, já nevím. Támhle to vepředu vypadá, že je první třída. Ale ovšem, toto je ale libovost. Jo, tohle je první třída. Tady jsem taky, chtěl jsem říct, seděl, ale neseděl, jenom jsem tady stál. A vyfotil jsem si tady to. Pokud by vás zajímaly fotky, mám to na Instagramu, který nedávám do popisku, protože není můj hlavní. Každopádně výhledy na motory jako jsou fakt boží. Jako co se musí nechat, ty výhledy z horního patra fakt jako jsou dobrý. Taky bych chtěl to někdy zažít, být v první třídě. Jestli se to někdy povede, uvidíme. Každopádně je to ovšem hodně drahý, ale jo, ta první třída vypadá dobře, jako udělaná, fakt vypadá pěkně. No a tady jsou zpátky schody do kokpitu, což takhle se tam portnem. Tak, projdeme tady ještě venek, to je jasný, jak to každopádně vypadá zvenku. Asi upozorňuji, že to pro ještě od toho týpka, co dělal Emirates, každopádně to asi nebude 100%, protože to vydal hned, jak vyšlo tady to letadlo. Ale jak říkám, já jsem chmatal po všem, co se dalo, abych prostě něco měl. Nechtěl jsem představovat tohleto letadlo v defaultním nasazení, ale musíte říct, že to i tak vypadá celkem dobře. Textury kol vypadají, že jsou lepší jak u Aerosoftu, což je dobrý. Jasně, tady nálepka Emirates, tady zadní kolesa. Je to jsou asi Michelinky, ne? Možná. Já vím, že jsem to čet u Airbusu, když jsem u toho stál a myslím, že to Michelinky, možná se pletu. Když tak mě opravte v komentářích. Je tady pěkně, je to znázornění, že už je to ošlý, je to poškrabaný, to je hodně pěkný. Když letadlo jako čistý, bez nějakých, a tam nám letí 380 nahoře. Každopádně, když je to letadlo jakoby v úvozovkách nový a nevidíte tam žádný škrábance, jako třeba tady na ocasu, tak je to takový hnusný, je to takový, a nevím, mně se to moc nelíbí. Ale jo, fajné je to, docela je to dobrý. I když tady ty textury možná trošičku jsou takový hnusný, no ale já se potom ještě kouknu na defaultní, jak to vypadá. Tohle je jenom prostě na okrasu, aby jsme jako fakt měli tematický. Měli tam, myslím ještě, že Qantas tam byl, ale Emirates to je prostě hodně, že jo, to je největší dopravce, co vlastní 380. Tak, teď jsem chtěl říct, že poletíme, ale ještě si musím nakonfigurovat tady ty motory. Many minutes later. Tak jo, jsem tu asi po půl hodině, možná víc, já absolutně nevím, jak to mám nastavit. Já to mám prostě nějak takhle a tím to asi bude. Reverzy a idle mi jde v pořádku, ale jak už to jde na climb a dál, tak už to nechce jít. Když tak mi napište, co s tím mám dělat, protože já to nechápu. Zkouším to tady kalibrovat, všechno možný, nic, nevím, jak to mám nastavit, jako nic, to nebudeme řešit, já si to tady ještě upravím. Tak, odbrzdíme a asi půjdeme na to, až první take-off. Doufám, že aspoň pedály budou fungovat dobře. Koukám na to, měly by, no nic, jedeme. Runu dám full, protože tak to asi bude. Ale ty zvuky, ovšem ty zvuky jsou dobrý, to jsou libový zvuky.
one, rotate. Positive climb rate, gear up. No a teďkonc to přistání bude takový horší, jelikož si tu nemůžeme si tu regulovat rychlost, jenom jakoby takhle nějak malinko. Každopádně ty zvuky jsou libový, to se musí nechat. No podívejte se na toho giganta, tady krásno, to je hustý, je to hustý. Těším se na přistání, sice to nebude takový, jelikož nám tady blbne ten trotl, ale budu se aspoň tak nějak snažit, aby to dopadlo. Tak krásně se tady vysouvají klapky, pěkně. Tak jo, zase gear down. Podíváme se, jak to krásně se vysunuje. Koukám, že tam je hodně letadel, hodně lidí zkouší A380. To bylo jako s PMDG 777. Taky Dubaj byla úplně plná, protože všichni lítali z Emirates. Tak jo, jdeme na to, naše první přistání s Airbusem A380 od Fly by Wire. 30, 20, retard. 5. Touchdown. Reverse. Myslím si, že to bylo dobrý, krásný. Je cítit, že ty asi reverzy nejsou plně nasazený. Jo, tolik to nebrzdí, takže to musím určitě za kamerou spravit, protože takhle určitě lítat nemůžeme. A když ještě prohlédneme zvenku krásně, krásně spoilery vytažený. A určitě to není tak citlivý jako iFly. Můžeme tady krásně sedat proti sluníčku, to je bezva. No, zaparkujeme a povíme si nějaký to hodnocení k tomu. Tak, vypneme všechny motory. Tak a jdeme na hodnocení. Takže první tu máme funkčnost kokpitu. Je to fly-by-wire, něco tady prostě nefunguje, to se s tím musíme prostě smířit. Fungují tu prostě jenom ty základní věci, co by tu fungovat měly a bez čeho bychom se neobešli. Takže funkčnost kokpitu dávám 8 z 10. Dále tu máme textury. Textury tady v kokpitu vypadají fakt dobře. Jo, když se tady podíváte na ty tlačítka, na ty kulečka, jak je to ošlý. Má to něco do sebe, to určitě. No a zvenku pár chybiček tam je, takže textury dá. Mám jednoznačně 9 z 10. Pak tu máme ovladatelnost. No, tady budu hodně hodnej. Prostě když jsem byl nahoře, tak se mi s tím ovládalo hodně dobře. A to i samý na zemi, není to tak citlý jako iFly, takže ovladatelnost dávám 9,5 z 10. Cena. No, tady nevím, co mám jako dát za cenu, protože ta cena není ani dobrá, ani špatná. A pokud víte, kolik to stojí, tak asi teď nebudete chápat. Pokud nevíte, kolik to stojí, tak tohle nestojí nic, je to zadarmo. A já nevím, co jsem o tom myslet. Podle mě to mělo být za peníze, měli to dát za peníze normálně. Protože takováhle práce zadarmo, to prostě, nevím no, strašně na tom prodělali. A když bude nějaká možnost jim přispět, určitě přispěju a vy byste měli taky. Protože tahle ta práce, to je prostě něco neskutečného. Konečně je tu nějaký velký letadlo, který má něco do sebe, funguje, textury jsou taky na úrovni. Takže upřímně, tady cena asi dám 10 z 10. Asi to budu muset udělat, sice to dávám nerad, jelikož mě to taky mrzí, že to dali zadarmo, protože takováhle práce se vždycky cení. Takže celkový hodnocení tady máme 9 z 10. Trošku mě mrzí, že tady mi nefunguje pořádně ten trotl, protože je to smůla, bylo by to lepší, ale co se dá dělat, to nějak vyřešit. Stejně tak vyřeším nějak, jak mám tuhleto letadlo ovládat, protože je to tady trošku víc, než bych byl zvyklý třeba od Airbusu 320. Určitě se podělte o svůj názor vy dole v komentářích. Zanechte tu like, odběr, připojte se na náš Discord, který je dole v popisku, no a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus.